Nazdar ksichti, já vás zdravím mého dalšího videa, tentokrát v novém Laurin Clement. Mám nabito na 100%, dojezd 431 km to ukazuje. Mám tady OBDčko zapojený. 100% na displeji, 96% reál mi ukazuje BMS. V kufru mi kňučí pes, protože jedeme s rodinou na zhruba 250 km trip z Ústí ke Klatovům a potom večer z Klatov zase do Ústí. Chci tady měřit vlastně i teplotu baterie, teď mi to ukazuje mezi 9 a 9,5. Baterka má celkem 78,2 kWh kapacitu, je to téměř nový. Auto má najeto zhruba 2,5 tisíce kilometrů. Chci vám popisovat vlastně tu cestu, kolik to bude mít spotřebu. Chci na cestě i nabíjet, jak je to s tím předehřevem, jak to rychle bude nabíjet a postupně vás budu o té celé cestě informovat. Takže my jedeme. Tak nám držte palce, ať dojedeme do cíle. A zatím čau! Hlásím se vám z jízdy z Ústí do Klatov. Teď jsme podél Labe jeli po okrskách 90 maximálka a blížíme se v Lovosicích na dálnici. Máme ujeto 31 km a průměrná spotřeba je 19,6 kWh na 100 km. Takže jedu podle pravidel. Baterka mi ukazuje 91% a dojezd 423 km. Líbí se mi, že na head-up displeji můžu přepínat si údaje, co potřebuju, je posuvnej. To je obrovský vlastně skok dopředu, nebo obrovský skok. Je to vylepšení proti mému současnému autu. Takže jedeme dál, přihlásíme se z dálnice. Právě jsme vjeli do Prahy, máme za sebou 52 km na dálnici. A průměrná spotřeba na té dálnici je 26,1, byla 26,2 kWh na 100 km. Celkově vlastně za celou trasu máme ujeto 86 km, pardon, drncá to tady, jsou tady samý díry a sluníčko ještě do ksichtu. Takže 86 km a průměrná spotřeba zatím v této cestě je 23,8 kWh na 100 km. Ještě se podíváme na teplotu baterie, jak nám to ohřálo na ty dálnici bez předehřevu a je tady 12,8 až 13,3 teplota baterií. Máme ještě 72% baterii a ukazuje to dojezd 314 km. A my pokračujeme. Máme za sebou průjezd Prahou. Baterka ukazuje 67%, 295 km ještě dojezd. Takže v Praze jsme ujeli 18 km, průměrná spotřeba 18,4 kWh, celkem dneska 107 km s průměrnou spotřebou 23 kWh na 100 km. My máme před sebou teď plzeňskou dálnici a ozveme se na konci plzeňské dálnice. Jedeme po plzeňské dálnici. Mám 53% baterce, 221 km dojezd. Spotřebu vám teď neřeknu. Jo, řeknu. 38 km, 27 kWh na 100 km. A já jsem teď zapnul, protože jsme asi 40 km před Plzní, tak jsem teď zapnul předehřev. Nebudu tam úplně vybitej, ale teď mi to ukazuje, že při současné teplotě baterií dokážu nabíjet 67 kW. Zapnul jsem předehřev a údajně za 22 minut bych měl mít předehřáto, mi to tady zmizelo, na 101 kW. Jo. Tak uvidíme. Já si to zapnu a uvidíme, kolik mi to v Plzni začne nabíjet. Ozvu se od nabíječky. Hlásím se vám z Plzně, z Olympie, u ČES Hubu nabíječek. Jsem tady u jediný 150, za chvíli začnu nabíjet. No a kolik jsme jeli po ty dálnici? Jeli jsme 78 km z Prahy do Plzně a průměrná spotřeba 27,9 kWh na 100 km. Ale asi 20 minut jsem měl manuálně zapnutý předehřev, protože jsem neměl v navigaci zapnutou tu vlastně tu nabíječku, takže jsem to udělal ručně. To se dozvíme tady. 37%, ještě dojezd 151 km a optimalizaci jsem zapnul
vlastně na maximální teplotu při těch 37% je 131 kW rychlost nabíjení. Uvidíme, až když to připojím, kolik ta 150 nebo 300, teď nevím, to vám řeknu, až začnu nabíjet, vlastně udělá. Teoreticky by to teda mělo dát těch 131 kW. Tady vám ještě jednou natočím vlastně ten hubík od ČEZu, tady v parkovišti Olympie. Tady stojím s Eňoušem u té 150, jde to tady zjistit někde, co to je? Nejde, asi se to dozvíme tady. Takže zkusíme kliknout, dobře, tak nic, tak dáme čip s autorizovaným a chceme zapnout DCčko, tyva, ale který to je, tyva, tak to, jak to poznám tady, vidíte to, jo? Tak to zkusíme zrcadlově, jo? Pustíme ho a uvidíme, jestli to bude fungovat. Takže ano, mělo by to jet, takže 37% mi ukazuje stav baterie. A jsem zvědavý, až se to zoptimalizuje, vlastně domluví s autem, kolik mi to naskočí ta rychlost nabíjení. Mělo to být nějakých těch 131 kW, tak uvidíme, kolik to tady jede. 53, 61, 68, 75, 83, 91, 99, 107, 114, 122, 130, 138, 146. 147 kg, takže to jede víc, než to auto ukazovalo. Takže podle mě je to velice super rychlost na Eňouše, jsou samozřejmě rychlejší auta na nabíjení a při 38% to nabíjí 146 kW. Je zhruba 8 až 10 stupňů nad nulou a díky tomu předehřevu, co jsem si v autě zapnul, nemám ty problémy, co mám se svým v uvozovkách starším Enyaqem, který ten předehřev nemá. Takže co k tomu říct? No, Škodovka vychytala vlastně tu největší bolístku, to znamená zdokonalila software a hlavně tam přidala ten předehřev. A já si myslím, že to tomuhle autu obrovsky pomůže. My trošku si docucneme a budeme potom pokračovat dál. Hlásím se vám z venkova u Klatov. Mám 35% baterii, 144 km ještě dojezd, to předpovídá. A celkově jsme ujeli 220 km s průměrnou spotřebou 24,7 kWh na 100 km. Od Plzně, kde jsme si jeli z dálnice, jsme jeli ještě 29 km po okrskách za 20,3. Chviličku tam byla rychlostní silnice, bez ty rychlostní silnice bychom byli kolem 19. Takže ještě jednou 220 km za 24,7, z toho zhruba 170 km minimálně, no 160, 150, nevím, prostě 150 plus byla dálnice, takže ta spotřeba v té teplotě kolem těch 6-8 stupňů 24,7 je fajn, 20 minut z toho jsem měl zapnutý předehřev, ten je tady vlastně, teď bych mohl nabíjet 135 kW při těch 35%, kolik tady mám. Jo, 144 km mi to ještě ukazuje, nebylo tam před chvíli míň, nějak to ještě optimalizuje, ještě tomu úplně nerozumím. OBSko už mi zhaslo, to vám už neukážu, jak jsem vypnul auto, ale teplota baterií vlastně k tomu předehřevu byla ve finále kolem 30 stupňů. Jo? Takže při těch 30 stupních už to jelo na plný kotel, což při těch 35% je tady 135 kW. Pokud by to auto mělo třeba jenom 10-15% v baterce, tak by to dokázalo nabíjet těch 150-160. Já si teď nepamatuju, kolik je ten maximální výkon nabíjení, to zjistím potom do toho oficiálního videa, až budu točit vlastně z toho celkového týdne. Já vás zdravím opět z domova, tady vidíte můj bordel, dřevo před kůlnou. My jsme právě dojeli vlastně zpátky od Klatov, z jedné vesnice a chci vám říct, jak je to se spotřebou. Jo? Je ujeto 245 km, vidíte to? 245 km, jeli jsme to 3 hodiny,
Docela i pršelo a přes Prahu, že jo, pomalu a z ty vesnice, než se člověk prokope těch 15 kiláků, jsme jeli pomalu kvůli srnám, protože tam to lítá jak v zoo. No ale nejdůležitější je ta spotřeba. 21,7 kWh na 100 km. Z těch 245 km byla dálnice takových 170 km. Takže ta spotřeba je velmi dobrá při 7-8 stupních nad nulou. Jo. Vyjížděl jsem se 100% v baterce a máme 28% a 104 km ještě dojezd. Takže teoreticky bych ujel jakoby 345 km, včetně dálnice, která byla z dvou třetin, jako z více jak z dvou třetin, prostě byla dálnice, nebo ze tří čtvrtin, skoro už je pozdě, 21.13, už mi to nepálí, jo. Ale koho zajímá prostě ta spotřeba, tak jeli jsme předpisově 90 a pak 130 na tempomat dálnice. Takže od Klatov až do Ústí 245 km a spotřeba úžasných, říkám úžasných, 21,7. Auto bylo plně naloženo, jeli jsme nakonec jenom ve čtyřech, jeden synátor ho škrábal v krku, tak nejel. Pes a od babičky jsme měli naloženo prostě vejce a brambory a podobně a plný kufr věcí. Takže totál naložený auto a 21,7 kWh na 100 km při 8 stupních. Jako, já si myslím, že to je úplná paráda na Enyaq. A myslím si, že jako se svým Enyaqem bych to jel za takových, nevím, 23,5, možná, já nevím, netuším, mně tohle fakt přijde úžasný, jako to číslo. Nicméně, jsem ještě neříkal, ten Laurin Clement má 210 kW, já mám 220, že jo, v tom RSu. Tohle je 210, 4x4, ale co mě překvapilo, tak tady mi to ukazuje, já to zkusím nahodit. Mě překvapilo, že, já to zvětším, vidíte tu linku pod tou nulou, pode mnou, ta modrá je rekuperace, to je plný kotel, to je jasný, když máte takhle málo baterce a baterka je relativně zahřátá, asi 15 stupňů, jo, má baterka. Vyjel jsem s 12 stupněma, takže za 245 km se ohřála sama od sebe zhruba o 2 až 3 stupně. Jo, kdo tvrdí, že se vám ohřeje prostě za 200 km na dálnici z 10 stupňů na 30, tak je to jenom pověra, jo, možná v létě někdy, jo. Takže to modrý je rekuperace, ta je plná a to vpravo, pod tou nulou, to zelený, jako vypadá to zeleně, je to zelený, tak to je výkon. A on je dostupný i při 28% celých těch 210 kW. U mě v tom RSu bych při tomhle měl tak dvě třetiny dostupných, takže už bych měl méně výkonný auto, než je tohle 210 kW. A já bych měl takovej 170 kW, jako jo. Tohle je prostě zvláštní. Buď to pustili trošičku víc, že se nebojí o tu baterku, nebo je tam prostě jiná baterka. Nevím, netuším. Tohle je výhoda, takže i když mám teď o 10 kW menší výkon, který mimochodem já vůbec jsem nepochopil, já to chápu, ale prostě ho nevyužiju, jo, těch 10 kW, to prostě nepoznáte. Tak prostě teď tohle to poznám, když ta rekuperace prostě je na plnej kotel. To prostě poznat je, když máte jenom 160 kW místo 220. Navíc v tom RSu těch 220 kW máte opravdu jenom 3 dny v roce. Jako jo, protože musíte mít nabito nad 86% a musí být baterka 30 stupňů. Jelikož to nemá předehřev, tak to musí být léto, když je 35. Jako jo. Takže pojďme se na optimalizaci. Vidíte, že 96 kW, při těch 28% bych údajně nabíjel 138 a za 24 minut, až co bych udělal výhřev. Jo? Tady je, že o tolik bych se mohl zlepšit. Ale v Plzni mi to ukazovalo taky nějaký 138 kW, ale když jsem to připojil, jel jsem 148 kW. Jo? Takže asi bych jel pravděpodobně rychleji. Jo? Takže ten předehřev je fajn, opravdu super, otestoval jsem to. A co bych vám ještě řekl, no? Jako první dojem, Enyaq znám, že jo, takže je to stejný vevnitř, jo, akorát prostě ten software je prostě daleko lepší, vymakanější, jako ta navigace, jinak jako
Tyjo, jako, co já tam jako řeším? Nic, jako jo, jde opravdu jenom o tu navigaci a rádio, jinak tady nic prostě nepoužíváte, jo. Rádia, teď mi tady skočila zase ta krabička s tím Androidem, kde to jsem tady, tyjo. Mi to tam někdy nechtěně naskočí. To víte, Čína, že jo. No a tady jsou rádia, že jo, oblíbený. Tohle je taková klasika, to mají normální to auta. Tady není žádný zázrak, tady prostě všechno máte nastavení, že jo, nabíjení. To je tak důležitý. Takže vidíte, jo, ta Čína se mi tam nějak furt jako sere. Nabíjecí místa žádný nemám. Jo, ta optimalizace. Chtěl jsem se pochlubit právě s tou úžasnou spotřebou. Ještě vám to sem dám. 245 kilometrů, 21,7. To jsem říkal míň, že jo. Ono mi to teď roste, jak tady sedím a topím 1,3 kWh. Za hodinu, jo. Kilo za hodinu to žere, když tady dřepím a topím se, jo. Takže za hodinu by vám to sežralo necelý 2%, jo, takhle jak sedím. Takže žádný mrznutí v koloně, tak ono je 8 stupňů nad nulou, tak by vám to sežralo za hodinu v mrazech 3%, maximálně by bylo minus 10 třeba, jo, takže neumrznete. Spotřeba úžasná, hele, už je 21,8, prostě to žere, jak tady povídám, tak ono to furt počítá, jo. Jako dobrý, no, mám 100% prostě v baterce, to vám ukážu na ty čajně, jestli mi to naběhne, já nevím, jestli mám nakonektený ten car scanner. 78,2 kWh dostupný, asi se mi to teď nepřipojí, nevím, tak to nebudu nějak dramatizovat, protože to OBDčko prostě má tu Wi-Fi dostupnou jenom asi pár minut, minutu dvě, potom co ho zapnu auto, jo. Aby se mi nikdo nemohl připojit jako zvenčí, jo? Takže to neuvidíte, ale prostě mám 100% baterku a díky tomu mám větší dojezd, než mám v tom svým starým Enyaqu, kde mám degradaci kolem 10% po 47 tisících kilometrech, 1,5 roku. Co jsem tak zjišťoval, v okolí je to standard, jo? A koukal jsem na grafy, tak ono to není jako lineárně dolů, že bych měl za další 47 000 km jenom 80% baterie, ale prostě se to splošťuje. Takže teď bych za dalších 45 000 km mohl přijít maximálně o 5%, řekněme, jo. I když to je moc, možná snad to bude méně jako, Jo, tak to je všechno, abych to neprodlužoval. Koukáte tady na mapu, už to máte asi plný zuby. Jinak, jak jste psali nějaký dotazy, samozřejmě na to budu reagovat, akorát dneska jsem na to neměl čas a budu se vám snažit prostě vyjít vstříc, pokud budu moc. Takže děkuju za pozornost, mějte se hezky, tak já vám přeju každopádně hezkou dobrou noc, hezky se vyspěte, tak díky, mějte se a čau.